Na Crazy Gaming. Já se velice v rychlosti zkusím přepnout, jo. Takhle to zatím teďka tady vypadá. Jo, máme tady schody, máme tady portál, máme tady enchanták, který nebyl schválen. Jak bude vypadat celkově hora? A nezapomeňte po toto video napsat. Mockrát vám děkuju. Jo, ještě abych nezapomněl. Tato hora padne. A jak to konečně bude vypadat? Nejdřív budeme mít malý domeček, anebo budeme mít z toho velký sklad i hrad.